Jo, novej typ 3D tiskárny. Dnes vám ukážu první upgrade, který můžete věnovat své tiskárně a udělat ji tak lepším strojem. Prokluzuje vám filament a už jste zkusili skoro vše, abyste tomu zabránili? Tedy vše až na výměnu extruderu? Ano! Co když vám řeknu, že můžete vylepšit váš extruder za cenu 3 metrů filamentu a trochu spojovacího materiálu? Že vás to zajímá? No tak hurá na to! Než vám ale ukážu onen zázrak, rád bych poděkoval všem, kteří přispěli k existenci tohoto YouTube kanálu a všem, kteří mě podporují v tom, co dělám. Dnes bych chtěl poděkovat několika patronům, kteří jsou se mnou od samého začátku. Konkrétně jsou to Filip Žákovec, Momo Dojaký, František Čislinský, Pavel Tajduš, Josef Průša, Petr Krower, Kateřina Kuchařová, Robert Týcha a můj bratr Marek Zeman. No a nyní rychle zpět dnešnímu tématu. Onen zázrak najdete na thinkiverse.com a odkaz na něj bude v popisku videa. Pokud se vám model bude líbit, nebojte se moderovat srdíčko a následně nahrát snímek vytištěného modelu. Autorovi to určitě udělá obrovskou radost. Ze souborů si stáhneme pouze první dva. Ten třetí obsahuje předpřipravené podpory, které my ale nechceme. Stažený model otevřeme v našem sliceru, ale nebudeme ho tisknout tak, jak se nám naimportoval. Místo toho ho položíme na stranu plochou, která nepotřebuje podpory. Ve sliceru si zapneme tisk pouze podpor, které si sami vytvoříme a hned si do modelu jednu podporu přidáme. Tato podpora nám pomůže podepřít prostor, do kterého po vytištění zasuneme přítlačné kolečko. Nyní nastavíme parametry na 999. Díky tomu bude náš model tvořen jen z parametrů a sakra silný. Soubor uložíme na kartu a se stejným nastavením připravíme a vyexportujeme i druhý model. Model vytiskneme z PET, PETG nebo jiného pevného materiálu, který si dokáže zachovat svou pevnost i po delší době, kdy je na něj kladen velký tlak. Pro instalaci a správnou funkci extruderu budeme navíc potřebovat imbusový klíč 2,5 mm, šroub M4 s délkou 14 až 20 mm, šroub M4 s délkou 10 mm, matičku M4 a kus PTFE trubičky s délkou 40 mm. No a samozřejmě naše vytištěné díly. Pro usnadnění práce si vysuneme osu Z, co nejvýše to jde. Nyní odšroubujeme rameno extruderu a z něj i přítlačné kolečko. Přítlačné kolečko do nového ramene extruderu zatlačíme tak, aby nám nebránilo v zašroubování šroubku. Pokud máme problém se zasunutím kolečka, můžeme si vnitřní prostor začistit například skalpelem. Nyní šroubek utáhneme, co to jde, a pokud se naše přítlačné kolečko přestane točit, povolíme šroubek například o půl otáčky a opět zkusíme, zda se naše přítlačné kolečko hýbe bez známky odporu. Následně zasuneme matičku do prostoru na rameni extruderu a opět si dáváme pozor, aby nezasahovala do otvoru připraveného pro šroubek regulace přítlaku. Zašroubujeme šroubek pro regulaci přítlaku a nasadíme na něj hlavičku, která tlačí na pružinku a zároveň ji drží na místě. Nyní celé nové rameno extruderu připevníme na místo původního ramene. No a nakonec do ramene extruderu zasuneme poslední kus skládačky, což je PTFE trubička pro přívod filamentu. Díky ní bude úplně jedno, jestli máte filament umístěný vedle tiskárny, anebo na tiskárně. Po sestavení extruderu můžeme pustit nějaký tisk na otestování, že vše funguje tak, jak je očekáváno. Za mě dobrý. Na téma kalibrace extruderu a přeskakující extruder se podíváme jindy. Doufám, že se vám video líbilo a přišlo vám užitečné. Pokud ano, klikněte na to se mi líbí a přihlašte se k odběru kanálu. Pokud ne,
Napište svá doporučení a poznatky do komentáře pod video. Chcete-li podpořit tento YouTube kanál, můžete tak učinit pomocí odkazu v popisku pod videem. Díky za sledování, uvidíme se příště a nezapomeňte, že i nemožné je možné.